Jakmile ta výroba začne být unikátní, nebo to, co ten produkt požadovaný je unikátní, tak už se ten proces nehodí, protože ty lidi vlastně od samého začátku to musí krok za krokem jakoby definovat a co budeme dělat dál. Jo? Čiže to množství flexibility je tady podstatně větší. A hrozně těžko se tam standardizuje. Kolikrát na začátku úplně ten cíl není jasný, není popsaný, což konkrétně v projektech typu marketingové plány, obchodní plány, když nevíte, jak to udělat, ani nevíte, co se vám může nebo nemůže podařit, jo, tak začínáte definicí toho cíle. Nebo v některých případech ani zákazník nedokáže popsat, co vlastně chce. On popíše, já bych potřeboval tohle nějak vyřešit, ale jak to má vypadat, to si musíte vymyslet vy. Já potřebuju přibližně posekat trávu tady na tom svahu, jo. Tak vymýšlejte, co chce. No, tak tam v těchto případech je asi tou kostrou nebo tím základním prvkem toho designu projekt. A zase týmový, protože nad projektem máte projektový tým, že jo? No a v těch prostředích, které jsou úplně chaotický, kde dokonce si dáváte za cíl, abyste rychle rozvíjeli know-how třeba, jo? Abyste ustavičně, aby ta organizace se velmi intenzivně učila, aby vyjetý koleje jsou pro vás prostě hrůza, tak v takových případech nastupuje teda jako ten základní prvek toho designu, základní prvek říkám, jo, opravdu ten tým a je to volná struktura, organická, ale samozřejmě se ty lidi musí spolupracovat. Není možné. No to, co je drží pohromadě, vlastně nakonec bude jenom ta společná vize, poslání, kam vize se pod... a kultura. No. A pak ta kultura spolupráce, kterou chtějí naplnit. Někdy se k tomuhle tomu designu dokonce řadí takový zvláštní přívlastek. Není to příliš rozšířený, ale je to možná zajímavý, že tam se řídí podle hodnot. Hodnot organizace, jo? Kulturních hodnot. Což je určitě v tuto chvíli je to pravděpodobně nejprogresivnější nebo nejnovější, nejmodernější, do věce moderní. Ale v každém případě nejméně asi minulostí zatížený model navrhování organizací.